Ahoj, dneska mám pro vás připravené něco velikého, obrovskou sběratelskou edici, která zase tak velká není a není ani sběratelská, když tak sledu. Je to speciální edice hry Age of Wonders 3. Tato edice je speciální tím, že je pouze u nás v České republice, takže ji nikde jinde neseženete. Age of Wonders 3 je věrným pokračování svých dvou předchůdců, které byly celkově oblíbené. Tato hra vychází z distribuce Techlandu a Playmana. Zajímavostí je, že tuhle hru podpořil Notch, kterého můžete znát jako tvůrce Minecraftu. Tak se na to pojďme podívat blíž. Tuto speciální edici u nás dostanete na X-Zonu. Nikde jinde. A vychází, tuším, tenhle pátek, což je 4.4. Tak, můžete vidět, že krabička, místo aby byla klasická, je kniha. Vlastně je to taková knížka, 24 stránkový artbook. Součástí edice je i soundtrack, který si můžete vlastně stáhnout. Máte tam aktivační klíč. A zároveň k téhle hře dostanete DLCčko Dračí síň, tuším. A ještě tu máme další DLC, které vlastně najdete vložené vevnitř. A to je DLC Obroda elfů, které získaly všechny předobjednávky u dobrých prodejců. Takže si to zhrňme, tuto speciální edici koupíte pouze u nás v České republice, koupíte ji na obchodě xzone.cz, tak nepromeškejte příležitost získat něco speciálního za cenu běžné edice.